Upozornění. Toto je reupload poměrně starého videa. Pokud chcete vědět, proč toto video reuploady, máte to v popisku videa. Čau lidi, já jsem Edis, já vás vítám ve Světě Geeka a dnes tady máme první díl Geekásku, kde vy mi pokládáte otázky a já na ně odpovídám. No a já si myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout, takže první otázka je, jaká byla tvoje první hra, co jsi kdy hrál? Tak to byl tenhle Bad Boy, vlastně hraju ho dodnes. Prostě od té doby, co jsem ho začal hrát jako malej, tak ho hraju do dneška. Prostě Emperor Battle for Dune, největší srdcovka. Fakt super, sice tohle, co jsem si koupil minulý rok z eBaye, jinak jsem to měl stažený. A je tam jedna zajímavá věc, kterou vám ukážu. Ta hra funguje na tom principu, že máte tam tři národy. Ordosy, Atreidy a Harkonneny. A pokud chcete hrát třeba za Atreidy, tak musíte vložit CDčko s Atreidama. Pokud chcete hrát za Harkonneny, musíte vložit Harkonneny CD. Pokud chcete hrát za Ordosy, musíte vložit Ordosy CDčko. Takže to je celkem zajímavý, že když jsem to měl stažený, tak jsem to tam házel přes tyjo Demon D, nebo jak se ten program jmenuje, nevím. Každopádně tuhle hru jsem hrál asi ještě předtím, než mi bylo rok. Vzhledem k tomu, že já jsem tam jenom mlátil do klávesnice, tak mě to asi nic moc nedalo, ale tady vám teďka hodím fotku na chvilku. Jo, prostě malinký handysek už takhle hrával prostě hry v raném věku, takže další otázka je, jak by ses recenzoval hru Minecraft, popřípadě co by si chtěl, aby se zlepšilo anebo odstranilo? No tak, to nevím, protože pokud jste viděli recenzi na Tarzana, tak víte, jak to dopadlo, to vůbec nebyla recenze, to byly spíš dojmy z filmu, ale už to tak nechám, už jsem to dal do seznamu videí a prostě nechám to jako tu recenzi, prostě první bude taková ne úplně nejlepší. Chystám jednu recenzi na další film a ta už je fakt super, si myslím, protože tam mám připravený podklady a scénář a všechno. No a co bych odstranil, já nevím, já Minecraft hraju jenom modovaný svůj, který pro vás už chystám sérii roka půl s Lukasem, který mimochodem se na tohle ptal. A za chvilku už by to mělo být, takže sledujte kanál Handysovo Doupě. No a já nevím, co bych odstranil ani přidal. Asi nic, já bych přidal ty věci, co jsou z modu, no, do klasického Minecraftu, no. A přidal bych to, aby to neběželo na Javě a běželo to na normálním prostě jazyku? Programovacím. Prostě nedal bych to na Javu, dal bych to na něco jiného. Oblíbená hra, tyjo, v poslední době strašně moc hraju Super Mario 3D World. Vrátil jsem se k tomu a je to fakt super. Je to hardcore, už jsem v posledním světě a je to hardcore as shit, jo? DC vs Marvel, tyjo, na seriály DC a na všechno ostatní Marvel, jo? Prostě DC má pěkný seroše, Marvel ten je prostě topovka, prostě nice. Teď mimochodem Marvel chystá seroš Defenders. Tak na to se brutálně těším, protože bude tam Iron Fist a to je můj oblíbený týpek prostě z Marvelu. Názor na Warcraft, jde o to, co se bere. Hra, knížky, film. Film jsem neviděl, knížku mám tamhle vzadu nepřečtenou. Hru jsem hrál 2 hodiny, takže o tom nemám nic moc co říct. Takže mám ještě co dohánět z té Warcraftí scény, ale mě to nebaví to MMORPG, takže tu hru asi hrát nebudu. Zahraju si Warcrafta 3, to vím, že jsem hrál jako malej a byla to pecka. A knížku, který bych se mohl dokopat a na film se musím už podívat. Názor na Pokémon Go. Mně se ta hra líbí v tom slova smyslu, že vytáhne to lidi ven, objevují nový místa ve svém městě, nachoděj, klidně, já už jsem s ním nachodil 20 km a normálně 2 roky nechci jet na kolo a teď prostě furt jezdím. Prostě je 106, jedu prostě. Prostě se jedu projet do lesa, aby se mi vyklubalo vajíčko a pak dostanu posraně Magikarpa. Deadpool nebo Avengers? Pokud se myslí film, tak asi Avengers. A pokud se myslí celkově jako z komiksu, tak to bude Deadpool, protože Deadpool je badass týpek. Nejoblíbenější komiks, tak to budou buď ultimátní komiksový komplety, neboli UKKčka od Marvelu, který jsou vždycky na jiný téma, já mám teda s Thanosem. A nejoblíbenější komiks, co jsem kdy četl, je tohle to. Tajný války Omnibus od Marvelu, prostě super, kupte si to, je to fakt mega. Nejoblíbenější závodní hra, Need for Speed Underground 2.
topový prostě. Jak se těšíš na Ghostbusters a Suicide Squad? V poslední době je kolem ní halo a jsem zvědavý na tvůj názor. Ghostbusters vypadá úplně epicky, i přesto, že tam jsou teda ženský, ale vypadá to úplně bombasticky, strašně moc se na to těším. A Suicide Squad? Taky se na to svým způsobem těším, ale budu si muset zvykat na ten nový vzhled těch záporáků, že jo, Joker. Jako, jo, jdou s dobou ty postavy, ale je to o zvyku prostě. Byl jsi na Warcraft filmu a když tak názor na něj, nebyl jsem na Warcraft filmu, jsem prostě ostuda, musím se na to podívat. Prostě fakt, no. Tvůj nejoblíbenější Marvelák? Spider-Man. Hraješ nebo si hrál Call of Duty 4? Nehraju, nehrál, nebudu hrát, ne, díky, čau. Kamo, Illumináti. Tady je otázka o Batmanovi a tamhle lítá netopejr. Takže Batman nebo Joker? Oba máme svoje plusy i minusy. S tím, že ale Batman je Bruce Wayne a ten má prachy. Bruce Wayne je určitě štědrej. Buďte jako Bruce Wayne. Dejte mi donate. A dole v popisku videa odkaz. Ne, ale teď vážně. Asi Batmana. Jo, prostě Batman je super. Viděl jsi Warcraft a když tak ohodnotí. Každopádně to už bylo všechno pro tohle video, takže já doufám, že se vám líbilo, pokud nebudu moc strát za každý like, komentář, sdílení či odběr. Nebojte se mi napsat dolů do komentářů, co se vám na tomhle videu nelíbilo, co bych měl zlepšit. A pokud mi chcete položit nějakou otázku do příští vásku, dole v popisku videa máte všechny odkazy, doporučuji vám sledovat facebookovou stránku Vesetí Geeka, nebo můj osobní profil, tam píšku nejčastějíc. A já se s vámi loučím, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a čahoj.